opravdu ho moc uznávám a moc si ho vážím jako vynikajícího varhaníka, improvizátora, skladatele, spisovatele, ale upřímně musím říct, že ho moc nechápu jako cyklistu. V koncertním a nahrávacím sále Základní umělecké školy v Litomyšli proběhl křest CD s hudbou ze scénické kantáty Hodinky autora Petra Jiříčka. Jak si naši pravidelní diváci možná vzpomenou, z derniéry kantáty Hodinky v zámeckém amfiteátru jsme vysílali reportáž. Pro všechny ostatní připomínáme, že účinkoval smíšený pěvecký sbor Vox Humana a solisté Aneška Benešová-Jiskrová, Tomáš Fuchs a Lukáš Pelc. Mince, která na zem spadla dvakrát, stejnou stranou můj svět. Mechniny, bohem okouzlený svět, můj černobílý svět, můj. Když Bůh se mýlí, starý svět bude jiný. Když dobrý Bůh, když se mýlí, můj černobílý svět bude jiný. Co víc mi může život dát, než říkat představování nových hudebních nosičů křest, to se v církevních kruzích přijímá s odstupem. Zde při této slavnostní chvíli v Litomyšli by ale určitě nikdo nic nenamítal. Albu dokonce osobně požehnal diakon Karel Dvořák. U většiny aktérů představovaného díla je známo jejich křesťanské založení a také námětem kantáty Hodinky je pohled do lidského nitra i zamyšlení nad věcmi božskými. Režisérem CD Petra Jiříčka se stal zvukový mistr a hudebník známý pod uměleckým jménem Komár. Ten připomněl zvláštní souvislosti. Jak se ukázalo, není vůbec sám z rozsáhlého týmu účinkujících a spolupracovníků, komu se během zapojení v projektu Hodinky rozrostla rodina. Děkuju vám všem na všem. Děkuju také sboru vynikajícímu. Pro pár let to je poslední naše akce, takže bez nějakých emocí bych to rozpustil. Na surku, na kolejích tančíme, nás Petra píše sebou. Vidíme, uvidíme, slyšíme, jednoho dne, kam nás dovedou. Hej, pojď trochu popojedem, to je rozlehlá zem a my poutníci v ní. Hej, pojď, ať si unavenej, nebo měl si den zlej, to tě neporazí. Za chvíli pak cestičku mezi poli za láskou míříme. Spolu jen tak si sníme. A na té samé cestičce za chvíli s radostí bloudíme. Uvidíme, uvidíme, slyšíme, jednoho dne, kam nás dovedou. Hej, pojď, popojedem, to je rozlehlá zem, a my poutníci v ní. Hej, pojď, jsi unavenej, nepoměl si nezlej, to tě nepojedem.